Tak máme po zápase a pozvali jsme si k rozhovoru trenéra hosti, aby jsme viděli, jak to viděli obě dvě strany. Takže chci se zeptat, zápas byl zajímavý, je pravda, že výsledek vypadá jednoznačně, ale nicméně ta hra byla celkem vyrovnaná, bylo to jenom o chybách. Jak jste to viděl vy? Určitě zápas pro fanoušky zajímavý. Z pohledu našeho opravdu jsme dělali dneska tolik chyb, kdy nejenom individuálních, ale vlastně dneska z nepodržení golman, kdy nás vlastně každý zápas drží, ale vlastně šli jsme si svým výkonem vlastně spíš proti tomu. První branka vlastně ze standardky, kdy byl tečovaný vlastně trestňák, byl mančel na druhou, jasně štěstí se přiklonilo k soupeři, druhá branka, mohli jsme hrát dopředu, obránce to chtěl vlastně vyřešit fotbalově, na poslední chvíli to píchl dozadu brankařovi, který musel vybíhat až k praporku, bohužel mu nevyšla vlastně dlouhá přihrávka. Matušovič opět prokázal schopnosti, měl velký prostor k tomu, aby v klidu kopl do prázdné branky, prostě bohužel to trefil a ze stavu 2-0 venku ještě na Havířově se hraje těžce. No. Druhý poločas jsme to změnili na 3 útočníky, kdy jsme vlastně tomu naproti. Dali jsme kontaktní gól, kdy si myslím, že jsme 20 minut. To vypadalo dobře, že jsme hráli, bohužel jsme udělali zase chybu. Hráči na 16. který trefil na 3-1 a tím si myslím, že ten zápas se vlastně zlomil. Takže to byl asi rozhodující moment, který vlastně vám přihrál 3 body a všechno vlastně se už otočilo. Bohužel my jsme z té role pak vypadli a krásnou střelu jste z jedničky jste dali na 4 a si myslím, že to zápase. Děkuju za vyjádření. Každopádně ještě před sebou máme spoustu zápasů do konce sezony, takže přeji, ať se daří a zase při odvětě z naschle. Určitě taky. Hodně štěstí. Na hodnocení dnešního zápasu jsme se kromě trenéra hostí zeptali samozřejmě také trenéra domácích Miroslava Matušoviče. Mirku, ty jsi to viděl ze hřiště svým pohledem, potom ke konci z lavičky. Jak bys ty zhodnotil dnešní utkání? Tak já myslím, že dali jsme znovu hodně brany, dali jsme 5 gólů a vyhráli jsme tak nejspíš zaslouženě, ale já myslím, že ten zápas byl fakt těžký. Čekal nás těžký soupeř, nebylo to nic lehkého. Myslím, že tomu pomohl ten rychlý náš gól, který byl a potom zápětí hned ten druhý a to tak nějak ukázalo ten ráz toho zápasu. Soupeř samozřejmě tam nějaké šance měl a my jsme to přečkali a přežili a naopak se nám podařilo potom přidat ty branky další a jak říkám, prostě, když dáme 5 gólů a soupeř jenom jeden, tak já myslím, že se není o čem bavit. Já uznávám kvalitu soupeře a na druhou stranu 5 gólů, já myslím, že zasloužená výhra. Další otázka, ke které směřuji, samozřejmě dnešní výsledek, stejně jako výsledek Ústí s Jeseníkem, velmi výrazně poznamenalo čelo tabulky. Když se podíváš na to, jak to dneska vypadá, co naordinuješ do dalších kol? Tak já jsem před zápasem klukům něco řekl a měli jsme nějaký cíl a až v 9. kole jsme dostali šanci se dostat tam, kam všichni chceme. Takže dneska jsme úplně na špici, jsme první a já si myslím, že když se každý divák a fanoušek Indiánů podívá, kolik těch gólů střílíme a kolik jsme jich nastřílili z 9 zápasů, tak kde se nacházíme v té tabulce, tak je to taková nejlepší pozvánka pro ně, aby nás přišli podpořit a aby se přišli podívat a věřím, že to bude i pro ně atraktivní, protože fotbal se hraje na góly a zvláště v těch našich zápasech teďka padá hodně gólů, kdy my je dáváme, takže jsme nahoře, jsme první, to byl náš cíl a my teďka už nebudeme, je hezké, že se nemusíme koukat na soupeře, protože svým způsobem to máme teďka ve svých rukách. Takže pojedeme pořád dál, pojedeme tu cestu, kterou máme nastavenou a já bych jí moc nechtěl říkat veřejně, jaká to je. Takže my víme, co budeme trénovat, my víme, jak se chceme připravit na další utkání a jenom by to chtělo více lidí, aby nás přišli víc lidí podpořit. No další, co samozřejmě se musím zeptat, je, všichni víme,
že tento týden to vůbec nebylo jednoduché přes tu vysokou výhru. Mužstvo se potýkalo s obrovskými problémy se zdravím. Víme, že nastupoval Lukáš Koupy v podstatě v nepříliš dobré kondici, že jsme měli spoustu lidí na lavičce, kteří v podstatě nejsou 100% připraveni, protože buď jsou nemocní, nebo krátce předtím prodělali nějaké nemoci. Čekají nás samozřejmě další utkání a tady se musím zeptat, jak to vidíš? Budeme muset přemýšlet nad tím, jestli ještě šáhnout někam dál, anebo to zvládneme vlastními silami bez nějakých větších zásahů do kádru? Tak já to řekl takhle, nechtěl jsem to moc veřejně říkat a ta situace samozřejmě už před tímto zápasem byla, si myslím, hodně kritická, kdy sedíme a přemýšlíme nad tím, jak to udělat. Prostě se najednou sešlo hodně věcí, nějaká nemoc, někdo po operaci, antibiotika a tak dále a tak dále. A i přesto jsem kluky nabádal na to, že když nás je tak málo, tak máme tu kvalitu na to, aby jsme ten zápas zvládli a ono se tak stalo, takže já nechci plakat, nebudu plakat a každopádně my uvnitř šatny to, co si navaříme, tak sníme a my moc dobře víme, jak to tu máme teďka nebo nemáme, ale taky zároveň vím a věřím tomu, že se s tím vypořádáme tak, jak umíme my. Máme další týden na to, aby ty, kteří nemohli být dneska k dispozici, aby se buď vylečili, nebo aby potrénovali, tak aby jsme za ten týden nebo za těch 6 dní byli znovu připraveni v plné síle. Takže ano, bylo to těžké, ale my jsme to zvládli a prostě půjdeme dál. Jak si ještě všimli i diváci, protože jsem to zaregistroval, dnešní terén byl velmi těžký. A bylo to vidět konec konců i na hře soupeře. Z obou stran bylo vidět, že při pokusu o nějaké kličky, kombinace, techničtější, náročnější, se to nedařilo. Co bys naordinoval na to, aby jsme ty zápasy, které hrajeme doma, mohli tyhle ty věci dělat? Takhle těžko, my nemůžeme, nebo nebudu ordinovat klukom jinou hru, než hrajeme venku, tak my to stejně chceme hrát doma a my to hrát budeme i doma. Takže musím se vždycky přizpůsobit nejenom soupeři, ale i tomu hřišti, které je. A ono samozřejmě to hřiště vypadá hezky z tribuny, ono to vypadá, že ten fanoušek si myslí, jak je to hezké, ale každý, kdo se po tom hřišti potom projde, tak ví, v jakém to stavu je a jak říkám, i oni to nemají jednoduché, ale jsem přesvědčený o tom, že ty věci jdou udělat mnohem líp a jde udělat trošičku víc. A když půjde udělat trošičku víc, tak je to o tom, aby my všichni dohromady jsme udělali trošičku víc. A když uděláme všichni dohromady trošičku víc, tak potom nakonec si možná po tom 30. kole sedneme a budeme všichni společně slavit jako jeden tým. Takže nemůžeme to dělit, měli bychom tam všichni za jeden pro vás a to je to jediné, si myslím, co bychom měli do těch dalších kozů. Takže myslím, že když to shrneme dneska, díky výkonu a nasazení jednoznačně důvod k oslavě, takže blahopřeji, přeju, ať si užijete s klukama tu oslavu, jak se patří. Všichni víme, že to nebude nic divokého, protože všichni jdou do práce zítra, máme všichni povinnosti, takže i přesto příjemný zbytek nedělního dne a zase za týden pro tebe i pro fanoušky. Naschle. Já moc děkuji taky a tímto bych chtěl ještě pozvat opravdu znovu ty fanoušky, aby nás sledovali. Máme internetové stránky www.indianiavidov.cz, máme facebookové stránky, když neví, kdy se kdy hraje, tak to tam je všude všechno zveřejněné a jezdí se za autem, aby lidi věděli. A jak říkám znovu, kdy jindy chcete přijít, když ne teď, takže přijďte nám pomoct, my vás potřebujeme a znovu i s vámi budeme silnější a potom to můžeme někam dotáhnout. Děkuji. Taky. We'll be right back.